Hezký dobrý den, vítejte u dalšího dílu na Vlnách PKV, kde si dnes budeme povídat o vyjednávání a školení zaměstnanců obecně. A když je řeč o vyjednávání, tak tady asi nemůže být nikdo lepší než Radim Pařík, kterého vítám ve studiu. Dobré ráno, dobrý den a děkuji za pozvání protože Radim je opravdu čelní český vyjednávač, který absolvoval výcvik FBI a školení na Harvardské univerzitě. A kromě toho má spoustu dalších zkušeností z vyjednávání třeba ve veřejné správě a ve firmách. A protože se bavíme o situaci v PKV, o zaměstnancích v PKV, je tady samozřejmě i její jednatel Jirka Pech. Jirko, vítejte. Díky Martino za pozvání. Uh, pánové, já začnu možná netradičně. Je neděle ráno, co tady děláte? To jsme si taky říkali na začátku, když jsme přišli a eh, jak jsme do sebe sipali různé věci, jako je třeba kofein a tak, tak jsme přišli na to, že natočíme tenhle rozhovor. Aha, dobře, tak a Jirka to teďka vysvětlí. Tak uh, my jsme se dole potkali v garážích výjimečně, takže jsme si říkali, že bychom něco mohli dneska natočit. <laughs> a... Bylo to hezký, protože my jsme jako parkovali vedle sebe a ty na sebe tak koukáme a já jsem měl pocit, že už jsem ho někde viděl. A nebo jsem si úplně jistý. Takže jste se čistě náhodou potkali v garáži a stali se s vás kamarádi, kteří by mohli točit? Tak my to děláme běžně, my tam oblížíme auta, jestli tam někdo nezapomněl kabelku třeba. Dobře, uh, já to uvedu na pravou míru. Vy jste tady dnes kvůli školení zaměstnanců PKV, které bude následovat. Udělíme takový teaser, o čem bude a proč vlastně je. My tomu říkáme trénink, ne školení. Člověk <laughs> asi začal, že ho radíme. Hmm, hmm, hmm. A dneska máme první trénink, který máme asi po roce s radímem řekněme, a je na něm 30 lidí od nás firmy, kdy je cílem mít nějaký úvod do vyjednávání a rozdělit vlastně těch třech 30 našich kolegů do týmu na vzdělávání, další, aby jsme mohli pracovat s nimi kontinuálně. My jsme práskli vlastně, že je neděle ráno a že, že tady budeme se zaměstnancema a teď nás všichni odsoudí, že jo, na těch sociálních sítích budou říkat, člověče, co, to, co tohle to je za extrémisty, kteří jako v neděli, v neděli, v neděli, jako se tady scházejí, kolikrát už nás odsoudili, jsme tady byli večer a pouštili jsme to ven. No ono to je totiž tak, že vlastně proto, aby jsme se posouvali, aby ty lidi rostly, aby firma rostla, aby vydělávali víc peněz, byli spokojenější. Tak se musíme vzdělávat a vzdělávání se neodehrává jako v pracovní době a tak, protože ta pracovní doba byla, když jsme byli na základní nebo na střední škole, to byla naše pracovní doba, ale dneska kromě toho, že musíme budovat hodnoty, musíme vydělávat peníze, musíme odbavovat naše klienty tak, aby měli pocit, že jsou speciální, že, že, prostě se u nás cítí dobře, že plníme jejich přání, tak to do vzdělávání prostě holce odehrává v době, kdy tyhle ty výkony napodáváme. A to může být třeba večer, v noci, může to být ale i, může to být ale i o víkendu. Já jsem byl nedávno ve Spojených státech v LA a tam se sešlo na čtyři stovky top, top celebrit ze Spojených států. A je úplně neuvěřitelný, jakým způsobem ty lidi pracují. To je, my jsme začínali v půl osmé ráno, končili jsme někde o půl druhé v noci, jim to vůbec nevadilo, všichni se smáli, my před jsme se bavili o americkém úsměvu, oni kdykoliv prostě se smějí, kdykoliv chtějí navázat kontakt, kdykoliv chtějí udělat biznis, kdykoliv pracují na vztahu a to je velmi důležité a to je to, co Společně s Jirkou přinášíme do PKV. Prostě je to plný nasazení, je to dobrá atmosféra, je to práce na cíli, na výsledku práce v týmu, práce pro klienta, protože jedině tehdy se z PKV může stát firma, která nejenom že tady srovná český trh, ale srovná i evropský a celosvětový trh. Mhm. Rozumím. Jirko, jak dlouho vám trvalo přesvědčit zaměstnance, nebo musel se přesvědčovat zaměstnance, že školení zkrátka někdy probíhají v neděli? Za nás právě, že vůbec. My jsme poprvé s Radimem před třema lety začali spolupracovat a hned uh -huh. to byl víkend, uh -huh. protože by jsme očekávali, že to bude intenzivní, ne až tak, jak to skutečně intenzivní bylo, protože to byly vždycky v vaše očekávání, Radim, ale šlo o to, že všichni v pracovní den jsou vlastně pořád vytržení z kontextu nějaký e-mail, nějaký telefon, co se nepovede a vlastně ta hlava vám vypne a vyčnete přemýšlenýma věcmi. Uh -huh. Ten víkend je naprosto ideální k tomu, aby ten člověk měl plný fokus na ty věci a přišel jako připravený. Jo. Takže to je první věc, proč víkend. A druhá věc je, že my chceme, aby ty lidi se vědomně vzdělávali a posouvali. A ne, že místo pracovní doby, místo toho budeme mít školení tak pojďme mít radši trénink o víkendu, který k něčemu je a ty lidi dobrovolní semka přijdou nebo ne a stejně tak se na to přispívají. Mm -hmm. Právě proto z tohohle důvodu neděláme žádné školení. Školení je taková věc, kam dorazíte, startuje to v 9, tak všichni přijdou v půl desáté, dají si ještě kafe v předsálí, ve 14 hodin už přemýšlejí, protože už mají všechno nakoupeno, už prostě jako navštívili drogery a, a Alzu a já nevím co na internetu, koupili zájezd, tak už přemýšlejí nad tím, vlastně, kdy budou moc vypadnout a tak postupně to mizí. A když končení, teda když končení, když školení končí v 16 hodin, tak už je tam samostatný lektor a, a dva jedničkáři, kteří předstírají, že by bylo dobré být na té fotce až do konce. A to je věc, kterou my neděláme. Prostě. Takže je to takový ten český etos, jasně máme školení, takže je to tak trochu místo práce a uděláme si tak trochu pohodu? No, školení je vlastně jako cesta k nepráci. Hmm. A to je to, co jako nechcem. A já ani jako bych nechtěl pracovat s takovými firmama, s takovými lidma, kteří vlastně využívají školení pro to, aby se poflakovali a aby prostě lidicově extremisticky se schovávali před prací. Právě hmm. proto děláme trénink, je to velmi intenzivní. Ty lidi se odmakají, potějí se, jsou ve stresu. My využíváme takzvanou neuroplasticitu v tady tomhle. To znamená, ty lidi mají 100% koncentraci, my je nenecháme, aby, aby se myšlenkama odtrhli od toho, co děláme. No a ve chvíli, kdy vlastně jsou v tom hlubokém stresu, pumpuje se jim do těla i adrenalin, se svým limbický systém, oni vlastně bojují o svoje přežití, i když je to jenom hra, ale vaše tělo to neví, tak všechny ty věci, které se společně učíme, se otiskávají pod kůži, do krve, do žil, do, do, do všech tkání těch lidí. To znamená, oni když odejdou, tak oni i když, už by to nikdy nepoužili, tak to ale nikdy nezapomenou a vždycky poznají, že se to odehrává před nimi. A to je ten smysl. To bohužel není systém, který jsem vymyslel, já bych byl hrozně rád, bych sbíral Nobelovy ceny za tyhle ty metodiky, ale tímhle způsobem trénují třeba vyjednavači americké FBI, kteří vyjednávají za lidské životy. Trénuje se takhle na Harvardu. Já dám příklad, když přijedete studovat vyjednávání na Harvard, tak to pro vás není žádný, jako, žádný workshop na tři hodiny. Vy dostanete večer zadání, celou noc, celou noc se na to připravujete. Pak tam ráno přijdete, všichni vycházejí z toho, že to umíte. Když to neumíte, nemůžete to udělat, nedá se to zvládnout. No a pak celý den pracujete na tom, co, co jste si přes noc nastudovali. A vyjednáváte kolem vás, chodí profesoři, hodnotí vás. No a prostě jako když to nezvládnete, tak prostě ten diplom na konci nedostanete. To je velký rozdíl proti našemu českému vzdělávání. A to, co my chceme, je, aby tedy se okamžitě posunuli, aby to mohli začít používat, aby přinášeli výsledky, ale hlavně, aby získali úplně jiný přehled o tom hracím poli, co se odehrává před jejich očima, kdy se potkávají se svým dodavatelem nebo klientem. To je extrémně důležitá věc. Lidi tam běhnou, mají zavázaný v oči, nevidí vůbec nic, tak nějak intuitivně se tam pohybují a diví se, že narazili, nabourali, ztratili peníze a možná přišli o práci nebo o svou reputaci. No a tímhle tím je chráníme. Když projdou tímhle tréninkem, tak na druhé straně pro ostatní je velmi těžký je manipulovat do nějaké situace, která je pro ty lidi nevýhodná. A to, co my se snažíme a to, co my je učíme, je, že oni mají přehled, dokážou rozpoznat, co se děje na druhé straně, vidí, že po nich někdo něco chce a snaží se z toho uplácat mnohem lepší výsledek. My tomu říkáme nafouknout koláč tak, aby si obě strany odnesly mnohem víc, než původně očekávali. Jirko, nevím, jestli jste tohle všechno na začátku o Radimovi a jeho workshopech a trénincích věděl? Každopádně, jak byste k sobě přišli? No, my se poznáváme postupně, že? <laughs> Každý je <nejde> to <laughs> lepší, s každou další akci. Už to nejde vzít, vzít zpátky, více, už sami... je to takové manželství na celý život. Uh, já jsem na, na Radima asi před čtyřmi roky na LinkedInu, uh -huh. kde jsem viděl nějaký jeho tréninkový videa. Uh, odvážil jsem se, zaplatil jsem asi tenkrát 12 tisíc, něco, co to stálo, uh, za sérii videí s Radimem a říkal jsem si, hele, ty videa jako, mm, není to úplně nejlepší, ale to, co říká, je celkem dobrý. <laughs> to mě zaujalo a hlavně říká ty věci, které já některý intuitivně vnímám, některý mi úplně otevíral jakoby, obrysy, vlastně, jak se to dá popsat, ty věci, tak tam jsem si uvědomil, že hele, ten borec asi jako něco ví a bylo by fajn s ním něco začít dělat. A jenom z těch videí myslím, že raději měl, že je dobrý, aby nevyjednával jako přímo jednatelnou majitel firmy, tak jsem hned vzal do ruky našeho obchodního ředitele Ivana a říkám Ivane, zavolej Radimovi, a vyjde s tím dobrou cenu za trénink a pozvěho, vidíme, co, co, za ním, co za ním vlastně je. Protože všude na LinkedInu psali, že ty tréninky na, os, na, život jsou daleko lepší než ty videa. A já jsem to chtěl prostě poznat, já jsem to vidět. A bohužel v tu dobu, pro, pro, možná bych řekl, nebyla moc alternativa, kdo by vlastně vyjednávání jako veřejně jako mluvil o něm, že ho učí, trénuje, že s ním pracuje a že vlastně uh, šíří nějakou osvětu vůbec o tom, aby vlastně lidé věděli, co to vlastně je. Jo, že za vyjednávání se takovou auru nějakého jako velkého konfliktu, a vždycky to tak musí být. Ne vždycky ten konflikt musí být hned od začátku velký. A vlastně uh, to překvapení pro mě bylo, že vlastně vyjednávání je poslední alternativa, mm -hmm. když pracuji s klientem a uh, dodavatelem nebo s kýmkoliv. Já na tohle navážu, protože raději mi vy říkáte, že opravdu vyjednávání o obchod nerovná se, tyhle dvě věci, že to není jedno a to samé. Jak, je ten, jak se ten vzájemný vztah má, jak to má ideálně fungovat? Tak ono to začíná tím, že my se potkáváme, poprvé se vidíme a sondujeme mezi sebou, vlastně, jestli si vůbec máme co říct. A teď to je jedno, jestli to je biznis, jestli to je soukromý život, uh, anebo třeba i když koukáte na plakát, který inzeruje nějaký film v kině tak koukáte, jestli vám to něco říká ta věc a podle toho se začnete rozhodovat, jestli budete ochotní vůbec utratit ty peníze. Když teda se rozhodneme, že navážeme nějaký vztah a kontakt, protože si máme co říct, tak v tu chvíli se to přirozeně snažíme zobchodovat, protože my lidi se přirozeně snažíme vždycky přežít a to přežití nám, nebo k tomu přežití nám pomáhá to, že se právě vyhýbáme konfliktům že se snažíme obejít, neřešit, že se to snažíme nějak prostě jinak zařídit, aby jsme nemuseli ohrozit, a teď to je jedno co, jestli jako naši osobnost, naši, to, aby jsme nestratili tvář, náš život, náš biznis, cokoliv. No ale když se nám tohleto nepodaří, tak v tu chvíli ten konflikt musíme začít řešit. A ve valné většině případů, a to je naše zkušenost, je vlastně, když už musíme začít řešit konflikt, tak je pozdě. Protože konflikt v našich životech je dobrá věc, bez konfliktů se nedá žít, posouvá nás to dál. Ostatně zkuste si představit, že byste žili v bezkonfliktním světě a museli byste vždycky za všech okolností s každým úplně ve všem souhlasit. To by byla úplná katastrofa. Takže problém není to, že vidíme věci jinak. Problém je, že my k tomu konfliktu přistupujeme problematicky, že se s těma lidma hádáme, že jim chceme dokázat, že nemají pravdu, že si pleteme empatii a sympatie, to je jako obrovský rozdíl. A hlavně, že ty lidi vůbec nenecháme říct, o co jim vlastně jde. Protože velmi často to, co vidíme, vůbec nekoresponduje s tím to, co ty lidi opravdu chtějí. Já vám dám příklad. Já jsem včera večer měl telefonát s tím svým kolegou a on se mě ptal, když uh, ostatně tady bude Adam Dolejš, tak on se mě ptal, když potom skončíme večer v PKV, tak jedeš rovnou do Prahy. A to přece není to, co ho zajímá. To je otázka, kterou klade, která vede k úplně jiné otázce. Takže jsem se zeptal, z jakého důvodu se ptáš? Protože bych potřeboval probrat nějaký projekt a cestu do Prahy, bychom si mohli telefonovat o tom. A to je přesně ono. Lidi vám neřeknou, o co jim vlastně jde. A musíte je k tomu dovést. Jirko, kde ve vaší práci typicky dochází k tomu, kdy je to ještě obchod a kdy už je to vyjednávání? Jak se, jak se tyhle věci liší ve vaší realitě, v realitě vašeho biznesu? Tak za mě je klíč poznat tu hranici, když se to láme. Jo, to vnímáme jako velice tenkou tu hranici, protože uh, obchodník z povehy věci nabízí, vysvětluje, argumentuje, proč je produkt dobrý, proč by s náma měl dělat, to je ta obchodní část. A v určitý fázi klient řekne, ok, super, a já bych chtěl slevu nebo kratší termín, nebo bych chtěl mít jo, platit déle, než máte platební podmínky a v tu chvíli vlastně už ten obchodník by neměl nabízet ten produkt a měl by svíčnout do toho vyjednávání. Ale občas se nám děje to, že obchodník pořád říká, ale my jsme hrozně dobrý. A s náma to je perfektní dělat a ten klient říká, to už jsem si koupil v hlavě, já už teďka se bavím jenom o tom, za kolik, jak a co je pro mě ty klíčové věci. A uh, aby to vyjednávání bylo co nejlepší, tak ten, uh, pokud se bavíme teďka o obchodu, tak je důležitý v té první fázi velice dobře analyzovat toho klienta, co vlastně chce co jsou ty věci, o kterých jak mluvil radím, co je to, jestli chci se zavolat, když pojede do Prahy, nebo jestli chce uh, před šéfem vypadat dobře, nebo jestli má těžký problém ve firmě, který tím naší službou řeší třeba a podobně, tak vlastně ten člověk, pokud skočí do toho vyjednávání a je takový jako vyukanej, tak vlastně dochází jako k nepochopení, eskaluje se to, vlastně oddaluje se od toho, od dohody. Takže za mě je vlastně první fáze poznat, kdo odkud kdy vyjednávám. Ten stejná věc je i třeba, když máme projektový manažery, pracují s klientem a chtějí podklady. A klienti je dlouhodobě nedodávají. A teďka vlastně uh, si musí ten člověk analyzovat, kdo na té druhé straně vlastně je. Je to ten člověk, kdo je ten decision maker té firmy, který ten projekt u nás objednal a chápe, proč to chce? Nebo to je nějaký zaměstnanec, který má dodávat podklady, nechce se mu to dělat, protože má třeba v ten den nějaký jiný školení mm -hmm. nebo nějaký jiné věci? A v tu chvíli vlastně uh, musíme zanalizovat tu situaci a buď změnit otázky, jak se ptát, jak si o ty podklady říkat. My jsme se bavili třeba na, škole, na tréninkách s Radimem, že je, nikdo nechce být problém. Takže stačí zmít otázku typu, byl by pro vás neuvěřitelný problém je poslat ty data do pátku. A většinou ty lidi, byť se to zdá jako marginální změna, tak začnou přemýšlet nad tou vaší otázku a požadavkem úplně jinak, než když mi napíšete, potřeboval bych do pátku podklady. Mm -hmm. To je úplně jiný způsob. Takže ty věci se dají dělat i bez toho přímého konfliktu. A pak je ta druhá věc, že ten člověk se s bát eskalovat. To znamená, pokud mi ten člověk dodává podklady a já vím, že ten šéf má na to stejný názor jako já, tak to musíme eskalovat. Jinak budu to trávit měsíce nad tím, že mi klient dodává podklady, budu hrozně smutný, protože on má jiný zájem. Jo? já musím vždycky zanalizovat jeho zájmy, proč on to vlastně dělá, a nebo mu dokázat najít ten společný zájem, aby on to posunul. Takže já bych řekl, že vyjednávání spíš spojuje a vlastně vyříkává si, co jsou vlastně očekávání. Nejhorší je vyjednávat s člověkem, který vlastně neví, co chce, a jenom ví, že se potřebuje dohodnout. Hmm. To je strašně málo, to je strašná dřina. Uhum. Vědnávání spojuje, to jako fenomenální myšlenka, protože my vyjednáváme, protože už mezi sebou konflikt máme. Tam už je příkop, nám už se mu podařilo vykopat, nebo ho vykopal někdo za nás. A díky vyjednávání my ten příkop vlastně zasypáváme. A pozor, my stavíme těm lidem zlatý most, po kterém můžou přejít na naši stranu. A zachovají si tvář? Zachovají si tvář a ještě navíc už šťastní. Mm -hmm. Zachování tváře je dobrá věc a ještě navíc to musí být spokojený a šťastný. To je vlastně vyjednávání. My umožňujeme těm lidem, aby změnili svůj pohled, svoje vnímání té situace, My, aby dokázali si racionalizovat, co je výhodný a co je nevýhodný, protože emoce nás klamou. Když mm -hmm. se podívejte, kolikrát v životě jste se jako blbě zamilovali, že jo? to je prostě, jo, to se, se zamiluješ, velká láska, zpětně říkáš, člověče, jak se mohl být tak slepej, to prostě není možné. A vyjednávání vlastně těch dobrých dohod vždycky stojí na vztazích. A stojí na dobrých vztazích, to si musíme uvědomit. My máme několik úplně excelentních vlastností v České republice a na Slovensku. To první je, že se dokážeme úplně bezvadně nedohodnout na čemkoliv. To je jedno, o co jde, prostě my se nedohodneme. A ta druhá věc je, že když někdo někam přijde, nebo nám nezvedá telefon, nebo nám nedodává podklady, nebo třeba i v práci nepodává pracovní výkon jako zaměstnanec, tak je to blbec. Jo, t -t takhle jednoduchý to je. Prostě hned řeknu, je to blbec. Jo, hned to vím, hned mu dám tu nálepku, hned prostě ho odsoudím. Pak ještě podezřelý, já jsem říkal, že chodím do kostela, že jo, tak to je najednou podezřelý, jo, tak nastane velká investigace, pro vás, co vy tam děláte. Jo. Zbavili před natáčením, dámy a pánové, já jsem říkal, chodím si tam pro ty zlatý předměty, vždycky se modlím, aby tam neměli kamery. Tak jo, hned dáme těm lidem nálepku a hned začneme pracovat se svou negativní emocí, začneme ty lidi soudit. No jo, Jenomže v tom začíná ten velký problém, protože naše tělo je receptor a my vnímáme emoce až na 7 metrů. Protože už když nás počali naši rodiče, tak na nás přinášeli nějaké emoce. Jo? jako během toho početí se odehrávala nějaká velmi silná emoce a pak se to s náma táhne vlastně až do smrti. Právě proto, právě proto dokážeme emoce vycítit. Ostatně vy to znáte, přijdete domů, Podíváte se do obyváku, tam někdo sedí prostě, s kým zrovna momentálně trávíte svůj život a ani řekne jedno jediné slovo, tak už víte, že něco není v pohodě. Okamžitě to víte. A stejně tak to funguje v práci. Jinými slovy, ve chvíli, kdy se o někom začnu myslet, že je idiot, tak to na něho přináším. Ten člověk to cítí a já můžu mít americký úsměv natrénovaný z LA. Prostě a ten člověk to ví, že si to o něm myslím. A to je ten problém. Takže empatie znamená, že já buduju vztah, já s váma nemusím souhlasit, ale slyším, co mi říkáte, snažím se pochopit, jak jste se do té situace dostali a respektuju, že máte jiný pohled na věc. Protože ve chvíli, když bych začal nerespektovat to, že máte jiný pohled, tak vás začnu přesvědčovat, začnu vás přetláčet, začnu se na vás lobit, začnu vás považovat za blbce. No a v tu chvíli už nemůžu vyřešit konflikt. Uh -huh. Teď mi napadá hnedka několik věcí, ale k některým se dostaneme později. Uh, začnu možná u toho, Jirko. Vy už spolu, jak dlouho už spolu, spolu spolupracujete? Tři roky, tři uh, a půl. Jak jste se za tu dobu posunul vy osobně a potom školení vašich kolegů v PKV? Pro mě to byl velká změna, hned první trénink, první dva dny, kdy jsme vlastně od rána do večera trénovali, tak já jsem cítil na sobě obrovský, řekněme, penzum tlaku a fokus. Já si normálně nepíšu. Jo, já si dost věcí pamatuju, ale u má asi po 20. 15 minutách jsem se začal psát, protože jsem pochopil, že by bylo dobré si to psát, abych ty věci vnímal daleko víc. Teď jsem pochopil, že ta intenzita, kterou mi radím dává, by byla škoda ji hrozně nevyužít. A já jsem během těch dvou dnů začal chápat, že ten trénink je hlavně o mě, a o tom, jakým způsobem, jakoby, co zvládám, kde jsou pro mě tlačítka, jak blbě reaguji při vědnávání, Někdy mám zlozvyky. Že vlastně to bylo obrovský zrcadlo, kdy člověk si v těch situacích myslí, že nějak reaguje, že každý uh, trénink s Radimem funguje tak, že uh, dá nějaký úvod do problematiky, vysvětlí na příkladech a pak se trénuje. A při tom tréninku najednou zjišťujete, že je to strašně moc o emocích. Já jsem si pořád myslel, že to vyjednávání je hodně o těch argumentech a podobně. Tam zjistíte, že to je hodně v emocích pak vlastně zjistíte, že to je o tom hlavně o těch emocích, které vy vyzařujete. To, co vyřazuje proti straně, nebo jak s tím pracuje, to nejste schopný ovlivnit v danou chvíli. Ano, že se to připravit, ta situace, ale je to hlavně o vás. Já jsem si uvědomil, že vlastně ten úspěch začíná o tom, jak jsem připravený, jak se znám a jestli mám jasně vydefinovaný cíl, kam jdu. Takže pro mě to byly první dva dny a já jsem po dvou dnech vlastně přišel domů večer asi v 10 a měl jsem pocit, jako, že mám hrozně čistou hlavu. Že jsem se zbavil všech věcí dokola, že ty, ty dva dny fokusu vám hrozně pomohly. Potom vlastně rádi, rádi má, máte 6 týdnů, další ten třetí den, mezi tím máte úkoly pořád, který na který pracuje, takže vás pořád drží v tempu. A když přijete na ten poslední den, tak vlastně vám ty věci začnou do sebe zapadat. Jo? Protože první dva dny hodně pracujete na konfliktu, abyste se nebáli otevřít ten konflikt, protože většina lidí se ho vyhýbá a pak zjišťuje, že to vlastně běžně prodlužuje věc a roz, rozbíjí ty vztahy. Takže potom ten poslední den tam dává ty souvislosti. Mm -hmm. a a to jsou tři dny, které máte za sebou, pak to začnete jak aplikovat. A potom ve firmě jsme měli další dva nebo tři vlastně, kurzy, úplně stejný, kdy vždycky jsem jako šel být součástí skupiny. Je to perfektní, vlastně, že po každý radím to podává jinak malinko, protože uh, se vyvíjí a hlavně pracuje s flipchartem, ne s prezen, připravenou prezentací. Takže tak, jak ta skupina pracuje a jak se posouvá, tak radím pracuje na těch věcech, aby ta skupina fungovala dobře. To znamená, že to není připravený ško uh, trénink, školení, který jedno, kdo tam sedí, jedno, jak reaguje. Jo, pořád ano, cíl je stejný, ale je tam jiný způsob se o tom pracovat. Takže v tu chvíli si uvědomujete věci, kdy si opakujete ty věci a najednou už se na to díváte jinak, mezi tím se začala situace vyjednávací, kdy se už na ně díváte optikou toho, škole, toho tréninku. Mm -hmm. Takže mi to pomáhá každý to další, byť je to vlastně podobný stupeň, tak mi to vždycky pomáhá najít nové věci, líp je pochopit, uvědomit si a posunout se dál. A perfektně je to na poznání kolegů, je to super team building. Mm -hmm. A potom vlastně jsme měli i nejenom ale retoriku a ovlivňování, kde jsme uh, spojili dvě skupiny z těch prvních dvou vyjednavacích a měli jsme tři dny vlastně učit se mluvit, řešit ty věci. A tam radím začal tím, že se mě vzal jako prvního především, abych mluvil a dostal jsem velkou čočku, kde velice dobře radím pracoval s tím, aby vlastně ten tým že se nemusí bát, že já dostanu tu čočku a že mm -hmm. to funguje a mě tohle to role nevadí, protože pro mě je důležité, aby se, se posunuli jako firma a vlastně všichni kolegové se posunuli, včetně mě samozřejmě, a není potřeba být na pěst restalu, že jsem nějaký dobrý, že jsem geniální v tom a díky radním jsem pochopil, že bych právě měl vyjednávat co nejmíň mm -hmm. a spíš pracovat dovnitř do firmy, do toho týmu a připravovat se. A uh, nám to pomohlo uh, mít společný jazyk ve firmě o tom vyjednávání, vlastně vědět, jak se připravovat, když se, máme z vyjednávání debrief, říkáme si, jak to vlastně probíhalo, tak víme, o čem se bavíme. A za mě připravovat se na vyjednávání 3-4 hodiny není žádná extra dlouhá doba. Pokud máte větší vyjednávání, tak se připravujete několikrát, abych řekl, že třeba na velké vyjednávání, na tu jednu zkusku se připravujete takhle 7 hodin. Jo, a, a je to něco, co vlastně, když to nemáte připravený, tak to strašně moc cítíte na tom vyjednávání, že vám to chybí, když víte, co, co se bude dít. Co se ale obecně změnilo v tom systému vzdělávání v PKV? Protože jedna věc byl nějaký začátek, který jste prošel vy a kolegové, pak se to postupně sunulo do těch nižších úrovní kolegů. Uh, co jste z toho poskládali nakonec? Jak no, ten systém funguje teď? My jsme uh, uh, se naším opůjní ředitelem Ivanem absolvovali u má nejvyšší trénink, dení, kde vlastně jsme byli z PKV dva a byli tam dalších vlastně 12. 12 kolegů z různých firm, kde jsme měli šestidenní trénink, kde vlastně se to jmenuje Commander. A tam nás učí právě pracovat, jak pracovat dlouhodobě v vzdělávání s firmou, vytvořit si vlastní playbook toho, jak v dělání ve firmě učit jak se připravit na situace, jak rozdělovat lidi do týmu, jak zpracovat s jejich znalostma. A z toho vlastně dneska vznikl i ten workshop nebo trénink, který je dneska, kde vlastně cílem je, bylo tam 30 lidí z firmy, někteří absolvovali tréninky, některý ne, ale pro nás je to další stupeň, aby jsme rozdělili do skupin, aby jsme to vzdělávání naprosto perfektně zacílili na ty lidi, dál na kolegy, v tom, jestli jsou obchodníci, projektoví manažeři, jestli jsou začátečníci nebo jsou pokročilí, aby jsme dokázali okamžitě PKV posunout prostě výrazně dál ve všech, na všech těch klíčových pozicích, které komunikují s klientami. A nebo i pracují do do firmy. Mm -hmm. My si musíme uvědomit, že vyjednávání je leadership. A leadership bez vyjednávání nemůže fungovat. Lidé dělají ve vedení lidí neuvěřitelné množství chyb. Například začíná to tím, že nemají pod kontrolou sami sebe. Přichází nějaký manažer, ředitel, vedoucí výroby nebo, nebo marketingový ředitel. Nemá pod kontrolou sám sebe, neumí řídit své vlastní emoce a chce řídit další lidi. No to by mě zajímalo, jak by tohle mělo fungovat. Teď ještě navíc my známe v leadershipu a ve vyjednávání jednu zásadní věc a my říkáme syndrom automechanika. Představte si, že nějaký automechanik prostě nastoupí do ně, k nějaké skvělé značce, že Mercedes, Porsche, Bentley, cokoliv a teď, k němu nejezdí auta, které jsou v pohodě. K němu jezdí jenom auta, které mají nějakou poruchu. Jinými slovy, on postupně začne ztrácet víru v kvalitu té značky, mm -hmm. když ta značka je dobrá, vede si velmi dobře. To stejný se děje manažerům protože, jak jsem byl ještě manažer a, a, řídil jsem velkou firmu, tak za mnou nechodili vůbec lidi s nějakou informací, jako že všechno běží, že všechno je v pohodě a že můžu jít na dovolenou. Naopak, za mnou chodili lidi s tím, že něco nefunguje, že je někde velký problém a že je potřeba, abych to řešil. A teď v takových situacích vy musíte mít pod kontrolou sami sebe. A první velká chyba, která se děje, je, že ten manažer, protože nemá pod kontrolou sám sebe, řekne tomu svýmu kolegovi nebo zaměstnanci nějaký ultimátum, do to musí vyřešit. Jinými slovy, on se rozhoduje pod tlakem, emocionálně, chce to mít co nejdřív, neexistuje k tomu ve velné většině případů žádný racionální důvod a dostane lidi úplně, kteří už takhle jsou ve stresu, zbytečně pod tlak. Přitom ta první cesta, je, kterou musíme udělovat, udělat, je, že tu situaci deeskalujeme, a deemocionalizujeme. To znamená, dáme těm lidem šanci, aby oni sami uviděli jiný řešení, než se kterým přichází, protože těch řešení je vždycky jako pestrá paleta. No a tam už jsme u A ten program, který děláme, který tady absolvovali lidi z PKV, je vlastně o tom, že když přijdete na tenhle trénink, tak to má jeden jediný projekt a to jste vy. Vy pracujete celou dobu se sebou. Učíte, se rozpoznat, co se ve vás vlastně děje, jak vyjednáváte, co vás naštve, naopak, co vás potěší. Protože když tohle všechno víte a umíte to rozpoznat, tak tehdy to můžete kontrolovat. Lidi mi vždycky říkají, až do teď běželo všechno dobře a teď najednou se to pokazilo. No to je u každé auto nehody úplně stejně. Úplně stejně. Jo, jel jsem úplně v pohodě jo, a najednou prostě jsem byl v protisměru ani nevím jak. Celý se to nějak pokazilo. To je proto, že to nemáme pod kontrolou, nevěnujeme, nevěnujeme se řízení, nekoukáme na cestu, nebereme ohled na ostatní. A v tu chvíli je to největší riziko, že nabůdáme. Hmm. Raději mi řekněte, jaké. Protože vy se jasně pohybujete se mezi svými klienty, ale i mezi spoustou jiných firm, kteří si vaše služby neobjednají. Do jaké míry si čeští, to mě, to mě čeští manažeři a firmy uvědomují nutnost tohohle toho? Uvědomění si sebe sama v té manažerské pozici? Nebo vůbec? Jako, do jaké míry si uvědomují, že i ten management je opravdu skill, který se musí trénovat a dá se trénovat? No, já nevím, já se nechci nikoho dotknout, ale vždycky říkám, že, že velná na těch manažerů jsou manažeři omylem, že prostě tam nikdo jiný nebyl. Tak tam dali. A uh, oni za to nemůžou, ale to si musíme uvědomit, já, když mám firmu a někoho povýším, tak ten člověk vůbec nemůže vědět, jestli na to má nebo nemá, byť může mít ambici a chtít dělat tady tuhle funkci. Takže pokud někdo v té manažerské roli selhává a neuspěje, tak to není jeho vina, ale je to vina toho člověka, který ho tam dosadil. To jsou prostě jako fatální omily. A O to pečlivě musíme vybírat. Mě vždycky lidi říkají, hele, já tady mám takového takového ředitele a lepšího nemám, prostě nedá se nic dělat. No, to je dost slabý. Jako. To, pokud mi někdo řekne tuhle větu, tak vlastně v té své roli už nemá co dělat. To tam radši jako nikoho v té chvíli nebudu mít a budu vědět, že to jako nefunguje. Je to lepší, když tam v tuhle chvíli radši nikdo není? No, to je úplně stejné, jako kdybyste se mě zeptala, jestli je lepší jít k chirurgovi, který mu každý zatím umřel. Jo, to je dost podobný. Mm -hmm. jo, takže jako lepší asi tam nejít a najít si někoho něco později, než jít k nějakému řezníkovi, u kterých máte vysokou pravděpodobnost, že zemřete vy a ještě vám nakazí jako nějakou šílenou infekci i celou rodinu. Spolíhat se na to, že tam někdo sedí, že to odpracuje a přitom vědět, že, že to neodpracuje, tak to vede k tomu, že tam chodím, že ho kontroluju, že šířím zase negativní emoce, ten člověk to začne přenášet do toho svého týmu na svoje lidi, ti jeho lidi jsou nespokojení, no a na konci máme ještě mnohem horší výsledek, než kdyby tam ten člověk vůbec neseděl. Někdy prostě musí mi tu sílu škrtnout nějakou část třeba obratu, proto, abych potom mohl akcelerovat mnohem větší kus obratu. Mhm. Otázka je, jak moc velký lakomecem a jak moc střízlivě dokážu posoudit tu situaci ze strategického pohledu a se na celý to hrací pole. Já jsem o tom v podstatě ještě nikde nemluvil. My máme třeba jeden princip u nás ve firmě. A sice mě úplně nezajímá, jak vypadá kvartální výsledek. Jestli vyděláváme nebo, nebo proděláváme. To není tak podstatný. Pro mě je podstatný, jestli směřujeme tím směrem, aby jsme tady byli i za 10, 20, 50 nebo 100 let. A v tu chvíli ten kvartální výsledek nehraje takovou roli. Takže já umím přežít, že na projektu proděláme, umím přežít, že proděláme i v tomhle kvartále, pokud ten směr je správný, všichni směřujeme na správný cíl, míříme na něj a chceme střílet góly. Pokud proděláme proto, že někdo se na to prostě jako vyprt, tak to samozřejmě neakceptuju. Mm -hmm. Jirko, řekněte. Co se změnilo na vašich zaměstnancích, v jejich chování, v jejich pracovním výkonu po tom, co absolvovali uh, právě workshopy a výcvik Radima Paříka? Já, za mě je to posunutý míry stresu, kdy vlastně jsem nervózní z toho, že třeba nám příklad je nepříjemný klient, volá do telefonu a občas se stane, že třeba i může křičet. A dřív vlastně pro ty lidi to bylo strašně nepříjemné a nemyslel si to si pořadit, poradit. Uh -huh. Dneska toho klienta zastavěj, vyslechnou si ho, a začnou analyzovat, proč vlastně je nepříjemný. Jestli je vlastně vůbec kvůli našemu projektu, nebo má problémy doma, nebo má problémy ve firmě. A vlastně daleko víc začnou pracovat s tím, co se na té druhé straně děje. Dreskalou tu situaci, pobaví se s ním a vytvoří s tím člověk na druhé straně vztah. Takže za mě jakoby uvědomit si, že všechny ty věci, které se mi dějou, nejsou jenom kvůli mě. Jo, takže první, první, věc. Další věc je to, že ten člověk poznal sám sebe a třeba zjistil, že je třeba cholerický. Že vlastně to, jak reaguje ta protistrana, má původ ve mně. Takže začali pracovat vlastně sami se sebou. Další věc je, že naplňující se dá připravit. A připravit se, že mám připravené e-maily na různé situace. My, když se radím poprvé přišel a říkal, že jsme měli na, na vydávání nějaký požadavky, jako soubor věcí, co bychom chtěli, až bych měl být třeba 40, tak na to všichni lidi už se říkají, že to je blbost. Jo? A dneska, když chodíme na, na složitý vydávání, tak klidně je klidně i 50. Jo? A začíná to od relativně validních požadavků který jsou ty, které opravdu potřebujeme vyjednat, to jsou klíčové, ty tomu říkáme zatím červené požadavky, pak jsou oranžové a pak jsou zelené. A zelené jsou ty, které můžeme snadno změnit, vyměnit. Tam příklad často to bývá oblíbený, že bychom chtěli mít přístup 24 hodin k, ke klientovi, k, do kanceláře, protože když se výjíždí konec výzvy, tak je potřeba, aby spolupracoval na full. Uhum. Takže my si na věnání řekneme, že by se chtěli 24 vlastně hodin přístupným do kanceláře, že by se chtěli mít parkovací místo před jejich uh, firmou. V období třeba 20 dní před podání dotace koncem podání dotace. A další věci. Samozřejmě ten klient nevždycky to akceptuje, ale pochopí tu hru, s kterou s ním hrajeme a za něco třeba vyměníme. Pracujeme s tím. Až nechápat, jak je to důležité. Proč potřebujeme ty věci? Uh, stalo se to u nás firmě téma vyjednávání. Není to tabu, je to téma a bavíme se o tom jako o hard skill, a ne o tom, že někdo ten talent má a nikdo ten talent nemá. Já se chci prvníma samozřejmě zeptat. Dá se všechno naučit? Všechno z toho, co tady Jirka zmiňuje, je to něco, s tím ten člověk může pracovat a opravdu si to osvojit? Nám tady po České republice, ale po Slovensku a po některých dalších evropských zemích uh, pobíhají progresivní levicoví extrémistě, kteří vydávají vyjednávání za tanec, zpěv nebo malování. To je jako, to, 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 já vůbec nevím, jak, jak, jak hloupí tyto lidé musí být. Každý člověk na světě od narození vyjednává. Chce napít, přebalit, chce jít ven. V pubertě jste všichni vyjednávali o tom, že se musíte jít učit na chatu s kámošema. Prostě všichni vyjednávají. A v jednu chvíli, v jednu chvíli vám začnou vaši rodiče, pak učitelé, vaše okolí, ale i pracovní prostředí nasazovat okovy. A najednou jako všichni začnou být jako děsivě korektní a, a, to se neříká. Učíme, naše děti učíme programově lhát. Programově každý nositel takových těch rodinných hodnot učí svoje dítě lhát. Řekni babice, že se ti to líbí. Prosím tě, sněsto, maminka by byla zklamaná. Jo? A všechny tyhle ty věci. My nutíme, my nutíme od malička ty děti, aby se zorientovali v prostředí a vychováme, z nich lháře. A potom ve chvíli, když oni nám začnou lhát, to je jako taky perfektní, tak to, co jsme je naučili, tím začneme zase zakazovat. kam tak to už mi nikdy nelží, Františku. Jo? Nebo tě potrestám. Tak, a tímhle my začínáme. Takže jako zdeformujeme vlastně kvalitu života těch lidí. A pak začneme jim říkat takový věty. Prosím tě, to se neříká. Hmm. Chovej se tam slušně, vypadej seriózně a postupně začneme stavět okovy. A do toho samozřejmě se vyvíjí naše osobnost vlastní a my chceme, my chceme jako mít pravdu, že? Existuje kognitivní zkreslení, Jirka ho zná, protože my jsme ho probírali právě na tom tréninku Komandra, to je nejvyšší úroveň vzdělání, kterou můžete tady v Evropě absolvovat. A tam jsme se bavili o tom, že existuje tzv. kognitivní zkreslení nadprůměrnosti. To všichni znají. To, takhle jedete v autě, prostě spěcháte, důležitá schůzka vedlejší silnice, vyjedete těch standardních 130, 140, prostě teď přijíždíte na horizont, víte, že vás tlačí čas a před váma do kopce jede prostě nějaký blbec 70. A to není možný prostě, jo. A teď ještě aspoň 90, kdyby byl, když je povolený 90. Při nejbližší příležitosti ho předjedete, já ho předjíždí, ještě se podíváte do toho auta a říkáš, no to je jasný. Prostě, to jsem věděl, že to přesně bude tenhle typ. Jedete zase takhle úplně v klidu, Všechno se povedlo, křevty dopadly, prostě domů se těšíte, puštěná hudba, přemýšlíte, najdou vás na horizontu, kopce, někdo velmi nebezpečně předjede, ještě se vám agresivně podívá do auta. to, no to je teda šílenec tohle. Tak. Tady tohle kognitivní zkreslení vychází z toho, že my se považujeme za lepší než ostatní a máme tendenci hodnotit lidi podle naší situace, podle naší vlastní situace, nikoli podle toho, v jaké situaci se oni opravdu nachází. A právě proto se jdeme pohádat. Protože my koukáme na ty lidi, hodnotíme je z naší vlastní situace a jim dokázat, že, chceme jim dokázat, že to vidí blbě, aniž bychom se zajímali o to, co se děje vlastně u nich. Protože řešení, když to zjistím, co se děje u nich, je ve valné většině případů velmi rychlý a velmi levný. Představte si, že já jsem za posledních pět let nestratil ani jednoho klienta. Ani jednoho klienta jsem nestratil. A to jsme nejdražší že absolutně nejdražší. Absolutně. Ale ten důvod je, že to stavíme na vztahu. Že mě zajímá, co se tam odehrává, jak ty lidi pracují, co se jim daří, kde klopítají. Když mi někdo řekne, posouváme tréninky, protože to prostě nejde, tak neřeknu, no tak Jirko, jsi mi to ale slíbil, jako máme tady blokovaný termín, tak to já ti tam storno povolat. Ne, ne, ne. Já potřebuji vědět, co se tam děje, z jakého důvodu se to posouvá. Nefunguje jim to, nebo jsou nespokojení, nebo mají třeba problém v cashflow, nebo nemají lidi, nebo probíhá reorganizace. Nebo jsou nějaký velký plány, prostě. nebo mají třeba těžký vědnání. Když to zjistíme, tak to umíme zase celý uplácat dohromady. Takhle prostý to je. Akorát se vrátím k té původní otázce. Jde to teda naučit všechny? Jde, to, jde se vrátit k tomu původnímu, co jsme uměli jako malí? No to je zrovna tady kolegyně a kolegové z PKV jsou toho živým důkazem, že to jde a že můžou vyjednávat excelentně a to i po třech dnech nebo dvou dnech, Intenzivního tréninku a můžou dosahovat mnohem lepších výsledků. A spousta mi i říká, z nich nám se prostě zlepšuje život potom. Uh -huh. Uh -huh. A nejenom v práci. Uh -huh. A v práci. Jirko, zeptám se na poslední věc: kam chcete, aby tohle celé směřovalo? Vzdělávání zaměstnanců, to, v čem je chcete posunovat, aby to posunovalo zároveň tu firmu? Za mě by to měl být hlavně uvědomělej progres. To znamená, že my teďka snažíme se se všema klíčovými pozicemi ve firmě i se všema zaměstnancema nastavit vzdělávací plány, vzdělávací progres, kam směřujeme, jak říkala, radím o tom cílu, kam míříme, kde je ten konečný cíl za dva, za tři roky, za pět let, ne tam, kde je ten cíl za kvartál, za půl roku, protože to je základ k tomu, aby jsme věděli, jaký management si třeba vychováváme, jak se ním něm pracujeme, aby jsme se znali navzájem. Já jsem říkal, že nejhorší je, když máte vedoucího ve firmě, když jeho podřízený neví, co vlastně znamená, že on je spokojený, a on zase, jako když vede ty lidi, tak neví, co je, to znamená, že spokojený ten jeho podřízený. Dám příklad, jsem člověk, který rozděluje zakázky a mám v týmu čtyři lidi a někdo má rád velké zakázky, někoho velké zakázky stresu. Někdo má rád hodně zakázek, někdo malý a podobně. A pokud ten vedoucí vlastně neví, co ty jeho lidi, co je jako reálně potěší, jak s tím pracovat, tak neodvádí dobře svoji práci. Aby mohl dobře odvádět svoji práci, musí s těmi lidmi umět pracovat, mluvit a musí se o ně skutečně zajímat. A vlastně ten největší game changer bych řekl je v tom, že jde o skutečný zájem, že to není hraný, že vlastně není cílem jako jenom ukázat, hele, mám nějakou taktiku, kterou na tebe použiju, ale reálně zjistit, co toho člověka trápí, proč to dělá, kam směřuje a co je naším společným cílem. Jo? A to zbližuje. A může být sebe větší příkop, ale pokud si postavíme ty věci, kam společně směřujeme a existuje k tomu šance, že tam dojdeme, tak pojďme, případně ne, tak se pojďme rozloučit. Jo? To, že PKV není pro každého. To, ono to je krásný. prostě. Jo. My musíme rozpoznat, že prostě to nefunguje. To, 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 to je jak v nějakým osobním léneckém vztahu třeba. Jo. Lidi jsou spolu a koukají tam na sebe, prostě nebaví je to, nebaví a ani ty večery, nebaví ani ty postele a furt si jako se to snaží nějak udržet a nešťastný jsou jako v oba dva. Uh, v pracovním vztahu je to úplně stejný, tam jako lepší je se rozloučit v jednu chvíli, ale rozloučit se jako dobře. Mm -hmm aby jsme se mohli znovu potkat, podat si ruku, smát na sebe. Já jsem viděl případy, kde prostě to bylo bouřlivý, kde se kradly auta a posílali se nějací advokáti. Prostě, já si myslím, že mám na tohleto právo, tak ti zadržím firemní auto. No, to je prostě to je úplně, to je hra jak z mateřské školy, plná emocí, zloby, eskalace konfliktu. Nemá to vítěze, obzvlášť, tohleto ty lidi dělají. Pamatujte si, že ze všeho nejdůležitější je poslední dojem. Nikdo si nebude pamatovat, jak jste se seznámili. Ale všichni si budou pamatovat, jak jste se rozloučili. Ostatně v vašem osobním životě to je, pokud jste měla víc než jeden vztah, tak vy už si nepamatujete, jak, jak hezky to začalo, ale pamatujete si, jak na konci ten blbec blbě zachoval vošklivě ke mně a to je to, co vyprávíte. Vy právíte. si to zapamatujete, první dojem důležitý, ale poslední dojem, to, jak končíte zakázku, jak odcházíte od klienta, třeba i to, jak mu děkujete za zaplacenou faktoru, anebo to, jak se loučíte se svým zaměstnancem, je ukázka toho, jestli jste opravdu lídři a máte leadership a jste excelentní v té věci, anebo jestli jste průměrní levicový extrémisti, kteří si myslí, že všichni musí uznávat jejich vlastní pravdu. Rozumím. Děkuji za všechna tahle slova. Budu držet palce, aby byly ty další začátky inspirativní a ty konce všechny dobré. A vám moc děkuji, že jste se dívali. Naschledanou u dalšího dílu. Naschledanou. ještě jednou děkuji za pozvání.